My děláme. My děláme podle Bible. My následujeme Bibli. The reality of this Jerusalem is our heavenly mother. My děláme změnu. Provádíme změny. My děláme léčení, my vás utěšujeme. My děláme podporu. My fandíme všem. Pro globální rodinné příslušníky. A pro váš život. Naděje. Být plný naděje. Radost a radosti. Děláme.